Zbíjeno není důležité. Na to jsem tak říkal. Člověk se může vyzískat na něčem jiném. Jsi pro? Ano! Tak, dobře, tak já si teda vezmu. Cože? Ale já si pana Anselma... Promiň. Ale nevezmu. Já ti se říkám, že si pana Anselma promiň. Vezmeš! A to hned dnes večer! Dnes večer? No dnes večer. No to se nestane. No to se stane. No to se nestane. A to se stane. To se nestane. A já ti říkám.